tlustý popky, dukovský kráči, se svatým Václavem Lepkou, zvrhlé rituály odporné, prostě celý národ pokleká na svá kolena na Velehradě, jak debilové, přichází smradlaví prcačkáři v těch krojích hnusných katolických, čepice na hlavě, takový různě stvarovaný smrad prostě potu odporného se z nich line. To je tajemství. Podle mě to nejvíc představuje ženu, kterou nejvíc ctím a obdivuji a každý den s ní hovoří panu Marii, Ježíšovu matku. To je prostě obrovský výtvor přírody, čistota, krása, jednoduchost a přitom jedinečnost. No. Salve Regina, čili to je ten hymnus, co se denně zpívá v kostelích, zdrava z královno a tak dále. No. Málo se to chápe, to tajemství, ale na většině slavných obrazů je to vyjádřeno, jak stojí pod křížem. A taky se říká, že jedna z největších skladeb je Dvořákova Stabat Mater, čili stála matka, Stabat Mater Dolorosa, juxta crucem lacrimosa. To je ten starý hymnus, stála matka, prostě plná slz a vedle kříže plná bolesti. No a toto je, ty lilie, to umí Jirenka lepší, co to je? No to je lilie normálně. Ty jsou taky krásný, ale vzadu ještě bohužel máme. Tak se zkracuje léto, že většinou vidíte, že už to zase končí, co to začalo. Et ne va pas t'on entrer dans la phrase de Pirandello? Jak říkal Pirandello, každý má svoji pravdu. Ale když řekneme každý má svou pravdu, tím pádem už neexistují žádné pravdy.